Vážení přátelé, tak pojďme na to, recenze na hotel, zkusíme to. Takže hotel Element, Lipno nad Vltavou a pojďme dál. Takže automatické dveře nás pustí do zádveří, je tady čistička na boty a můžeme jít do prostoru. Tady je rozlehlé foaje s recepcí v moderním stylu. Je to všechno takové ty linky správně, jak to má být. Je tady dětský koutek, což je příjemné. Mají tady welcome drinky a nějaké posezení. Já se musím trošku držet zeptat na recepci a opravdu je ten welcome drink k dispozici. Takže ho ochutnáme. Klasické prosecco neurazí průměr, ale buďme rádi za to. Takže zatímco si Kýťa hraje v herničce a sedí ve foaje, řekneme si něco o Lipně. Lipno nad Vltavou za posledních 10-15 let udělalo obrovský skok nahoru. Vyrostlo tady opravdu spoustu moderních hotelů. Je to tady krásně upravený. Je tady stezka v korunách stromů, je tady hopsárium, aquapark, motilárium, muzeum lega, různé cyklostezky, různé výlety. Dále jste můžete samozřejmě projmout lodičky, jsou tady motorové čluny, je tady království lesa, lanový park. Zimě samozřejmě je to sezónní, zimě tady nejvíc zákazníků, je to tady samozřejmě, jsou tady sjezdovky, takže chodí se sem lyžovat. A co týká toho městečka, tak já jsem měl pocit, jak kdybych byl někde v Itálii na horách, co tady byla poslední zimě. Takže opravdu Lipno nad Vltavou je doporučuji jako destinaci navštívit, mají tam tady spoustu vyžití. Takže dostal jsem hotel 122, to znamená, to bude v prvním poschodí. Tady samozřejmě dva výtahy moderní střihu. Velmi prostorný výtah typu tak pro 8 lidí nebo pro 5 takových jako jsem já, takže první patro a jdeme. Takže na zemi zelený koberec, tady vlastně ty jejich stromečkový loga a jdeme hledat 123, takže tady doleva. Rozlehlá chodba, podhledy, bodovky v pořádku. No, takže pokračujeme na ten hotelový pokoj, máme číslo 122, klasická vláněnská na kartu. Tady takový obrovský hasičák nás překvapí, a tak samozřejmě protipožární ochrana, chápu, a má být po ruce. Zastrčím kartu do slotu a jdem na to. Takže dveře pevné, ze dřeva, klika masivní, zamykatelné samozřejmě. Tak, co tady máme dále? Zkusíme oddálit, takže vstupujeme do pokoje, kde je teda klasický jakoby předsíň, sedneme, vizujeme, prostor na boty, prostor na kabáty, tady nějaké poličky, zrcadlo, tady odkládání na zavazadlo zpravidla. Dále tady máme televizi, což je dneska naprostý standard, stoleček, židlička, tři postele. Pořád ty postele samozřejmě byly ustlány. Včera večer už tady jsme byli nějak ubytovaní, tak jsem to nechtěl dělat, takže představte si, ty postele jsou ustlány, samozřejmě krásně nepomačkány. S tím, že teda tady je trezor, klasika a minibar. Jo, nějaký alkohola, nápoje, miniatury panáku tady nemají. Tak, bylo tam ještě pivko, Plzeň, ale tu jsem si dal teda. Takže, tady vidno v koši. No, telefon na hotelovou službu, základní nachystání si kávy, nějaké skleničky, samozřejmě nekuřácké, co všichni dodržujeme. Tady nějaká dřevina k
kostka na sezení a výhled vlastně na to Lipno částečně přes silnici. Je tady vlastně jedno okno s možností jedné ani ne třetiny výklopného nebo vysouvacího závěsy. Závěsy pěkný materiál, postel jemná, příjemná, že bych prosím, ale že měkká, jo, na můj vkus. Spíš mám raději ty tvrdé postele, myslím, že všichni hosté, které třeba bolí záda nebo podobně, tak ta postel je prostě příliš měkká. Když se podíváme pod matrace, zad, jo, tady je nějaká skvrna, to by tam nemělo být. Tak, dejme tomu. Jinak samozřejmě ty postele byly čisté, i teď jsou čisté. Dvě lampičky, takový spíš minimalistický design, zase nějaký tady prkno. Jo, mikro malé noční stolky, na které nic nedáte. A tady je vlastně pohled. Jo, já jsem si prosím vás to objednal, sice už je konec října, ale já mám rád klimočku, ale ono bohužel nefunguje. Tam furt jsou stupně, i když dáte, kolik stupňů chcete a potvrdíte, z klimatizace se nezapne. Není to kvůli otevřenému oknu, jsem se mu zavřel, takže sice deklaruji klimošku, nicméně ta klimatizace jakoby není použitelná. Možná funguje jen v létě, navíc má tady tenhle jeden malý výfuk, takže kdyby to byl červenec, tak se tady hrozně trápím. Já konkrétně. Tak, co tady je dále? Takže, ještě se podívám tady na stěnu. Tady je nějaký bordel, to by mohli se zeškrábnout. Tady je sádro kartonové oddělení. Je to docela uděláno přesně. Dejme tomu, no. Je to čistý, vzdušný. To máme ten pokoj a teď se vrhneme na koupelnu. Takže koupelna. Klasický umyvadlo. Takový ten eurostandard. Máte jeden umývač na ruky. Jeden šampon. Dva nějaký kondicionéry na vlasy. Toaletní papír, fén, zvětšující zrcátko. Tak, co se týká testu čistoty, podíváme se, jak to tady vypadá. Čistý, jo, takže tady, ještě tady teda, aby se nezeklo. No, vidíte, tady paní uklízečka, to už je o 3 cm výš, se na to vykašlala. Jo, takže tady v těchto prostorech je prach. To se mi nelíbí. Takže co dál? Koupelna, dveře dřevo, zamykatelná, dobře, klika, takovej hornbach nějaký vacinej. Tohle nepevný moc. Včera jsem se toho chytal, když jsem stával tady z té mikrovany. Prosím vás, z té vaně, jo. Ta vana má tak 150 cm. Normální muž má 180, trošku vyšší muž jako já má třeba 190 cm, takže mě z té vany, prostě si v ní maximálně sednete, čouhaly mě z ní nohy, nebylo to pohodlné, nejsou tady ani uložné plochy, jenom za vámi, když tam něco uložíte, tak se musíte tam složitě natáčet, vyklubovat si ruku a podobně. Takže to je špatně, je to vana spíš využijete jako sprchu, když do ní vlezete s touhle mojí postavou, nějakou tou nadváhou, tak jste tam jak nějaký vorvaň. Takže jsem tady se odtud těžko dostával, bylo to spíš nepříjemné. No, ventilátor tady čistý, to je v pořádku. Co se týká toalety, plakujeme. A nehejme se, jo, tak je to dobrý, tady si nic nepřistříknete. Takže tu máme vlastně tu koupelnu. Tak. A dá se říct, že to je všechno. Vidíte teda jeden malý pokoj, může mít nějakých 25 metrů, je bez terasy. Všechno je v takovém tom eurostandardu, minimalistický, nic navíc, žádný nápad, žádná taková ta
tečka, která by vás něčím překvapila, něco překvapí, tak Jíka to určitě nebude. Jinak tento hotel je deklarovaný jako 4 hvězda, to znamená, musí splňovat ty normy pro 4 hvězdu. On je splňuje, ale s takovou technicistní prostě, co je potřeba splnit, to se splní. Ten hotel mimo sezónu stojí na noc 3 500 korun. Nevím, mně se to zdá poměrně dost peněz na to, že tady je to malý, je tady nefunkční klimatizace, malá vana. Takže, že bych tady byl jako v nějakým komfortu a cítil se jako doma, to v žádném případě. Je to takový na přespání, takový lepší penzion. Nemůžu si pomoct. Tak se vítahu, dívám se teda, že pokoj má, teda pokoj, hotel má dohromady 23, to je 46 a 13, 46, 56 a 3, 59 pokojů tohohle typu. Některé pokoje jsou s terasou, ty jsou teda tuším dražší, to jsou myslím za 4000 korun. Tady je nějaký info, co tady můžete vlastně dělat. Takže to si každý zase přiblíží. Jo, a tady zase zpátky vlastně k té restauraci, recepci a podobně. To už jsme včera vlastně točili. Takže to je celý. Tady máme dneska děvčata v halloweenském stylu. Takže celý je to vlastně pohatou v Halloweenu. Takže vidíte recepční namaskované. Což je takové příjemné, že pěkně respektují ten Halloween a dělají pro to cokoliv. Tam jsem dělal v té restauraci ty sítě, pavouky, jo, tady zase recepční, jako co by mrtvoli. Tak, vážení přátelé, ještě jsem teda dostal nějaký doučet. Je tady parkovné 190 korun na noc, místní poplatek pro město, pro rozhodně stovka a 2 pivka. Plzně 130 korun, takže 420 korun celkem, to jenom informativně. Takže to máme tohle a teďka vlastně se odeberu dolů na parkoviště. Schody vám točit nemusím. Takže už se blížíme. A za těmihle kouzlými dveřmi je vlastně parkoviště. Je tady krytá část pro nějakých, dejme tomu 25 a 20 vozidel podle velikosti, možná spíš 20. Nabíječku tady bohužel nemají, musel jsem Teslu nabíjet odsud na parkovišti, ale bratru 200 metrů odsud, takže to není problém. Problém je, že v celém Lipně nad Vltavou, tady ještě záběr na zbytek toho parkoviště, tam jsou vjezdové brány. Ještě vám ukážu vlastně tu budovu jakoby z té druhé strany. Takže z druhé strany ta budova vypadá takhle. Jo, tam jsme vlastně viděli to otevřené okýnko, tak tam jsme nahoře byli. A tam ty apartmány nahoře mají teda ty terásky. A ty teda stojí tu 4,5 tisíce na noc. Takže to je všechno. 200 metrů vzdálené parkoviště, tady za rohem 2 nabíječky o výkonu 11 kW, takže je to jak doma, takže se vám nabíjí auto 5-6 hodin, což samozřejmě, když to dáte přes noc, tak musíte v půlce noci vstávat, protože jsou tam poplatky, když to tam necháte stát, nabíjíte, takže je to takový otravný tady to nabíjení. Jo, čekal jsem v takovém městě, jako je Lipno, že budou 3-4 nabíječky, možná i rychlá, spletl jsem se, nic takového tady není. Jo, takže to je za mě teda hodnocení toho hotelu a my se vydáme teďka na místní atrakce, o kterých jsem mluvil včera, něco z toho vyzkoušíme, no a jedeme zase zpět do Prahy. Tak si všichni mějte, užívejte víkend, zatím čau lidi. Vážení přátelé, tak ještě snad, aby to bylo dokreslenou atmosféru, tak tady nějaký kolorit Lipna nad Vltavou, nějaké doby, všechno tady stojí musela se rok, dva, tři, něco takového, tady zrovna nějaký jezáp zvedá lodičku na vodu, tady je vlastně přístaviště lipenské, jo, a tady v dálce vidíte
Molo, kde na Molu postavili restauraci, luxusní restaurace Molo vlastně, s výhledem na to Lipno. A je tady takový vlastně, je tady taková pěší zóna pro turisty, lemovaná vlastně ubytovacími kapacitami. Jo, široká, dlouhá zóna, která v podstatě, když se po ní vydáte dál, tak vede až na tu možnost obejít vlastně celou tu Lipenskou přehradu, udělat si okruh mnoha kilometrů. Samozřejmě se to pěšky málo, ale na kole se tady absolvuje dost často, nebo na bruslích, takže sportovní vyžití pro sportovně založený je tady až. Takže dneska je docela krásně, rozdíl čtyřička, vidíme ty mraky v dálce. Vypadá to moc pěkně, i když tady se mračí koukám. Takže tím jsem chtěl, tady tohle konečnou atmosférou jsem chtěl vlastně definitivně ukončit ten pobyt v tom Lipně a rozloučit se s vámi a popřát vám pěkný zbytek víkendu. Mějte se krásně.